Čau lidi, zdravím vás u dalšího videa z Natina Craft. Jsem tu s kapitánem Melounem, on si není v hovoru, ale může pozdravit. A já jsem youtuber, že jsem jako natáčel videa tady z tohohle serveru a se nemám opět, ale možná budu mít permise a kde je zas? On je jako dobrý kámoš, ten kapitán Meloun, takže nevím, proč jako problém se s ním něco neudělá, jako proč, kdybyste chtěli třeba být youtuberem, tak natáčejte, ať víte, že vy od těch videí, co jsem natáčel, víš, co on ví, co má spravovat, takže jsem za to youtuber. Já sice nemám OPčko, nevím proč, ale jsem rád, že jsem youtuber. Já jsem skoro nikdy nebyl youtuber. Můžeme se třeba vydat na něco, třeba na nějaký stavení. Můžeme se třeba, vrhneme se na něco. Možná, jestli bude chtít. Tak. Kde to bude? Tak přemýšlím. Bude to tady. Možná uděláme víru. Tak. Jo, to bude dobrý nápad v kapitáne Meloune. To se mi bude líbit. Jdem dělat lodě. Teda. Jsem vděčný kapitánovi Melounovi, jsem tu youtuber, takže postavím třeba tady tu loď. Obsidian. Už mám místo. Udělá. Protože já mám vortery, takže to neudělám, jako můžu udělat, trval by mi to díl. Musíme to udělat z obsidianu, víte, chápeš, Melon, že si tady klikneš cukrkou blok, tady to dáš někam po druhé, jde vpravím a tam obsidian. Víš? To bude ještě složitý na tebe. Ne, dělám si srandu. Takže to je. Aha. Neuděláme plochu Word Edit. Word Edit. Jo, to bude dobrá plocha, to se mi bude líbit, mamku. Nebo obsidian.
No. OBSIDIAN. Tak. Ne. Plno. Takže čau lidi, rozlučím. Pokud se vám toto video líbilo, určitě dejte like a jestli se vám toto video nelíbilo, tak mi dejte dislike a jestli se vám to líbilo, tak třeba můžete dát odběr. Loučí s váma Kapitán Melon. Kapitán Melon. A já se s váma loučím, takže čau.